Po delší době přidávám zase krátké video. Teď už teda ten střih byl na můj vkus trošku brutální. S rodinou jsme vymysleli výlet na kolách i s dětmi železnou oponou. Start začal v Mikulově na takovém malém parkovišti, který byl u stezky, a pokračovali jsme směr Rakousko. Po pár kilometrech přijíždíme k rakouské hranici, kde vidíte menší přístřešek, takže se tam dá nasvačit, naobědvat, každému co libo. Asfalt je suprový, krásně hladký, myslím si, že není problém na něm jezdit na inlinech, užijí si zde i lidi, co jezdí s koloběžkama, terén je fakt nenáročný, mírné stoupání, převážně je to absolutní rovina. Jediným problémem, co může být, a to je vidět z videa, tak že krajina je odkrytá, takže vám nesmí na ní foukat vůbec žádný vítr. My když jsme vyrazili, tak nám fičelo kolem 4 metrů za sekundu, možná nárazově víc, a občas to bylo znát. S čím musíte ale počítat, je i to, že pokud bude svítit sluníčko a bude blankitná obloha, tak musíte být pořádně natření krémem, protože v těchto místech, kde jsme jeli my, tak se téměř nikde neschováte. Zakryté cesty byly jen výjimečně, a to spíš až ke konci toho úseku, co jsme jeli my. Teď nás čeká taková další zastávka, kdy si dáme oběd. Byli jsme do obce Wildenbirnbach a zde jsme se najedli. Pořídil jsem si na bikepacking, který budu mít s kamarádama zhruba za měsíc, kávovar od Bakako, Nanopresso. Nechal jsem se inspirovat taky jedním videem na YouTube a rozhodl jsem se, že nejlepší čas to vyzkoušet. Došel poměrně brzo, tak jsme si ho vzali zrovna v sobotu i na výlet. A pak už jenom zbývá dát do zásobníku horkou vodu a přefiltrovat to přes kávu anebo kapsly. Pumpujete, pumpujete, pijete, pijete. Tady měla Nikča menší zastávku, kdy se potřebovala za každou cenu vyválet v obilí. Naštěstí se z toho rychle oklepala a jel se dál. Právě jsme vjeli do lázeňského města Lá, které je fakt nádherné. Před námi můžete vidět termální lázně, koupaliště s luxusním hotelem. My si tady budeme dávat malou kratičkou pauzu, protože nám ještě schází slušná porce kilometrů. Tady toto, čím projíždíme, je galerie pod širým nebem. Za chvilku vedeme na náměstí, kde je kostel po levé straně, a potom pojedeme k zámku. Před námi se tyčí zámek Lá. Míjíme hranice, vyjíždíme z Lá a jsme opět v České republice. Na benzínce doplňujeme zásoby, hlavně něco na pití, něco sladkého pro holky, a pokračujeme dál. Vyjíždíme do Hevlína. Po silnici jedeme fakt možná tak kilometr a pak opět najíždíme mezi pole na krásnou asfaltovou cestu. No jo, trošku jsem se spálil. Stačilo pár minut později se namazat a bylo vymalováno. Po levé straně vidíte hřebíky
které jsou tady podél cesty celkem pravidelné. Krátká pauzička pro holky a pokračujeme se dál. Ještě moje maličkost. Přijíždíme na Čapí zastávku Jevišovka. Rychlým tempem, které nasadili holky, se blížíme Mikulovu. Holky už jsou z toho docela vyposlé, což se není čemu divit. V nohách mají 58 km, ale co se musí nechat, zvládnu to parádně na svůj věk. Tak mějte se a někdy zase naslyšenou.